Čau, tady Kiki Michal a Zekir. Tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks. Tady ty dva díly nahráváme, dalo by se říct možná hned po sobě, od toho minulého uplynulo asi 5 minut a Zekiro se prostě restartoval z nějakého důvodu počítač, takže proto odešel ani neukončil video. Jsem dal, že jsem to ukončil i za něj, i za sebe, takže no, určitě jste to už viděli, takže tak jo, až asi můžeme jít na to, do bitvy. No, tak tam daj toho Hacera, obo něm máš nějakou trojku. Trojku mám akorát Vespe, Artinu. Tak daj to. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád pátek, 20. listopadu, teďka je 4:15 odpoledne, tak stopky běží a tak já jsem připravený. Tak jsem si tam dal tu Artinu a uvidíme. No to hře odpojí normálně. Snad jo. Krajně se mi nelíbí, že jsme zase v městský mapě. No tak jo, je tu těž trošku volné pinstrasko, takže. A oni mají zase tři těžký tanky, že jo, pochopitelně KB1. Tak je straně vyrovnané, ale tak. A tak uvidíme. Já mi se to seklo. Dobré, už to jede. Akorát, že já vůbec nevím, kam tady mám jet. Tak ty jste někde vzadu, například na kanua do rohu. OK. A bude střílet. Teď to tu naspotím a bude střílet. Dobře. No už se spawnuje, taky máš ho tam, máš tam dva dokonce. Tři. No samozřejmě. Už ty vole. No ještě ne, ale zase to budem. No prostě, já nechápem, koho oni možno spotnout se spodním 50 metrů predo mnou. To oni dokáže ani trafit. Tak já jdu střílet, tak pozor. A ve chvilku to náš se to zaměří. Tady to má totiž hrozně rychlý zaměřování. Tak mám zaměřovač jeden, nikam nejezdí, nikam nejezdí, nikam nejezdí. Stůj. Piko, jestli se dostane mimo. KV1, jenom já ji mám za barákem. Ne, mám si za barákem. Tak to SU85B. Počkej, už se zaměřuje, ještě chvíli, ještě. Ne, ona musí prostě vyjet za ten barák, pitomej. Si počkej, kým vyjde. Však střílí, čekám, či? Pau, vystřelil jsem. Ty, viděl jsi to, kam to dopadlo? Já to nevidím, kde to dopadává. Ty vole, tak, kousíček před ní. Toho Wolverina. Zkus toho Wolverina tam. Ten někde. Počkej, já tady mám. Já tady mám jedno teďka. Tu KV1 jsem ztratil. No, ty vole, proč se tam se zaměřil? Pozeraj na minimapu. Já to vidím. Já se vám zkusím natočit, jak jsou tam ty těžký tanky, jakoby u základny. Uvidím. No, vím, že já mám za barákem, proč by ne? Jsem na to. Ale tamhle jeden je. U naší základny, u našeho spawnu, sakra. Znič to, znič to. Máme je. To je 34. No, pochopitelně, že jo. Prostě oni mají tři těžký tanky a my nemáme ani jeden, no to je. Jsou prostě logika World of Tanks, fakt tohleto. No, já jsem mrtvý. Já už jenom čekám na to, až umřu. Už jenom čekám na to, až umřu. Jsem mrtvý. Jsem mrtvý. To byla. Já to kvěčko prostě nesnáším. Tak počkáme, musíš si tanky zbít a dáme dalšího. Prostě jako já jednou vystřelím z toho, ta rána jde mimo, když mám ten kříž na něm. Prostě no. Daj si to, teda tu Artinu predaj. Artinu prodá, to budu mít jenom dva tanky, ne? Tak, nevím, ta Artina na to je tak, že. Nevím, potom by som. Já si rozběhnem ty japonské těžké tanky. Okej. Okay. Jsme to mohli rozběhnout, ale.
Tak já u Japonska nemám ještě nic. Já u něj nemám ani dvojky, takže. Tak ani já. Takhle to teda znič. Tak třeba někdy příště. Už mám nějaké společné tanky, bychom mohli dát. Jo. Tak mám dál zase připravený. No, mohl by si. Je to tam. Hovorili už, neviem, Urakovia, že ten matchmaking bude lepšie. Tak vidím. Tak to asi, bude no. Aj Havok engine, kde sa domy budú dať rozbíjať a tak. Nie. Jo. Čo tu rok malo byť. Presne. Šestky, úplne klasika. A aspoň už máme na své straně nějaký těžký tanky. Oni mají 4 a my máme 3. Jeden. No 3. Ach jo, proč my vždycky máme nevýhodu? A ještě na takový blbý místě spawnu, to snad ne. Tak o těžké tanky nikdy nerozhoduju. Víš, kde boj? Pod za mnou. No potom najdi na minimálky, kde som. No já tě vidím, si asi ob 3 řady vedle. No, já jsem jak, když jsi na vrcholkovce, já jsem jak... Tak já jedu za tebou, tak čekej za kýr. Tak je řekaj, nebudem ho tu zastřeluje. No ježíme takhle, mě ještě čeká, já jsem tebe na vrcholku kopce, že jo. A... Ty on mě prostě bude blokovat cestu, ne? Ty... No a tenhle to mě za sebe strká, však proč by ne? Ej, Zekir, stůj ty vole, ty jsi na druhé straně, já jsem teprve ještě tady na tom vrcholní kopci. Jo, ty jsi tam, tak tam tě kámo hodně rychle zničej, to mi věř. No ne, to jsou kriky, já je tu budem spotovat. A já je budu střívat. No, oni jich tu budu střílet, já jim budem to spotovat. No. Tak já jdu třeba tady takhle. No, oni mě nespotnou, lebo já jsem skrytý. A keď strelíš, no tak zacúvaj, lebo ťa spotnú. OK, tam je jeden. Ty vole, čo ďaš? No toho. No dobré, jak. A ja som ho trafil. Ja som ho trafil. A koľko som ubral? Bacha, sú tam ťažké tanky, sú tam ťažké. Asi 100, 100 niečo. Ja proste tady to kvečko nesnáším, tyjo. To si teďka, že ho spletil kvečko, večko a že to bolo... Vedeť som si ho dolu, místo aby som vystrelil. Já jdu tady do toho křoví, já jdu sem. A je to bude možná lepší ještě. No tak to máš si nějak. Proč myslíš? No tak tam vedle tam nebude bude. Člověk mu může někdo vidět. Vat. Už tě zničili. Mhm, já věděl, proč přejiždím. Mám no, ale já nechápem, jak mu mohli vidět, když mě nemohli ani spotnout. Tak asi jak vidíš takého, buď to mají cheaty nebo to neodhad. Tak to nie je, že neodhad, ale ja som bol v kríkoch, oni nemajú šancu ma spadnúť. Keď som v kríkoch, ja som sa ani nepohnul, ani som nestrieľal nič. Ty vole, co to bolo za ránu tady to? Tamhle, počkej. Tamhle, ja on už zase zajel. Hej, mám nízky FPS, mám 20 FPS. Máme někdo, počkej, ten je za kopcem, pochopitelně. Máme ten, co dáme ten? Ty vole, mě nějak cuká myš, to se nedá. Jak má člověk zaměřovat, když mu cuká myš? Daj si x-ko, stlač x, co se ti. No, choď preč, v spotě bez těla, jo. Já nevím. No, tam vedle těba to dopadlo. A co jsem udělal tím x? No, se ti zastaví podvozok, že když dotlačíš myš, pojď asi nebude otáčet tank. Jo, no už tady po mě střílí. Vysíteč a... Co si ti potom nepohne. Máme A20. Tam máš za sebou A20. Já ji vidím, já ji vidím. Tady střílí za 4 kus. Do 20 střel. Cože? To si děláš skoci, že jsem mě takhle netrefil. Ty mě přebíjej. Hej, já mám nějaký nízký ping. No spíš vysoký ping. Zničil jsem ji.
tam je jaká T-34. No a za tebou je tank. Za tebou. Já ho vidím, No spíš už ho teďka zase nevidím. Moje jde už spawnu, počkej, já tam zkusím jet. Počkej, to už je 5.13, co si děláš pozdě, já jsem vůbec nesledoval. Vedle těba. Strel ho aspoň ještě. Možná ho zničíš. Tak ně. Pojď, pojď, pojď. Dáš ho. Tak co robíš? Říkám, že mám vysoký ping. Ty nestřelaj hečka. Proč střelaš hečka? Já jsem měl... Když nestřelaš hečka, tak ho možno dáš. Já jsem žádný hečka nestřílel, že je nemám. Tak co se stalo? Tady jsem vyřadil tak pas. A tady taky jsem vyřadil pas. Střelil a tam byl výbuch, takže si střelil hečku. Kaš? Možná si to ně... No mě teda zajímalo, jak když mám jenom APčka 20, hečka žádný nemám. Tak asi si mohl jít jedno, nebo nevím, ale musí... Nevím, to by zdravilo tak, jako by si střelil hečku. Ale vystřelil se normální. Poubojnej. Jedno, tak si na něho daj vždy automatické mírení a potom ho ľahšie trafíš. S pravým tlačítkom iba stačí kliknúť na ten tank. No, je to ani nestihnú, protože... Říkám prostě, já tady tu komunikaci přes to kvěčko nemám rád, tu hlasovku. Je prostě to musím... Tak, Včko, Včko, Sko, Dško, Ačko a ještě mířit, no tak. Nemůžu si něco vyskoumat? Měříš, no tak nehovor. Ty měříš, nebo se otáčeš, no tak nehovor. Potom... No, tak, tak co se dám teďka? Co máš ty? Tady je to, tak já zkusím zase. Ha, konečně hrajeme proti našim. Já už mám na té 5.7. 32 000 expo. No, když na to hraješ furt. Já to už nehrajeme, to hrajeme iba, když jsou to troje násobky. Když se nepodarí bitcoin, tak dám aj 5000 expo. No, tak to hrajeme iba z těch tanků, čo mám v garáži raz za den, čo hrajem, keď... Takže já to vůbec skoro nehrám a potom iba s tebou to hrajem, keď... Takže... Tak dobrý, jak já jsem už spawnutý a přemýšlím, kam tady zajedu. Choď na... tu někde. Buď tu... No prostě tu někde se zakrempí. Tam budu snadným cílem. Ne, tam jsou krýky. A tam se velmi nestřílá. A já jdem na kopec. Ne, vůbec jenom vždycky, když se jde od ostrova, viď, tak se tam střílí. Já už vím kam pojedu, já to tam hezky ví. No tam, to je shooter, to není křový. Tak nic. Už se spawnu, BT7 zekin. Tak jsem mrtvý, tak mi to nevyšlo. Už zase? Tyva, to si děláš kozy, že jsem ho netrefil. No, je mrtvej, mohl jsem si dát květný kill, lehkej. Z 18 měl HPček a prostě... Věď, věď. Jo, pozri, co mi píše. Hoří. Vidíš ten chat? Jo, si dojebal, kámo. No, dáme hoří. Zničilo to, Ty vole, o mě vyjde do zárany, ne? Prostě. Málem jsem ho trefil ještě. Málem jsem trefil našeho, prostě. Ty vole, už je to 30, počkej, já bych potřeboval. Už nepřijde to nějak teďka dlouho přebíjí. Ale dobrý, už ho zničili. Máme DV2 někde. Ten tady vyjede, podle mě. Teraz jsem ho ale dobré, co jsem mu napísal. Jo, já jsem to viděl, to sleduju. Teraz jsem ho úplně, že zotrel. Počkej, teďka nevím, jako... Já se neorientuju. Já se teďka neorientuju, jak to probíhá ta bitva. Tam meči. Ale Rek dostal to po mě trošku. O, tak to zničil, já se bojím, tam je ty DV2, tyjo, ta tam je taková... Už dlouho nespotnutá. Ale to zničili, já možná jedu na základnu směrem. K jejich základně. Jo, tak možná ještě ne. Ty mě se seká.
ta DV2, počkej, já ji zkusím. Viděl jsi to chyche, co napísalo? No, neviděl, protože teďka se soustředím na bitku. Já jsem viděl, když jsem otevřel 500 bitek, to jsem stále písal. Já to nevidím, protože já se teďka soustředím na bitku. Tam je, ty vole. Cože? No to si děláte kozy. Už máš 110,5 cm dělo? Já teď už jo. Tak ho dáš na ránu v pohodě. Jo, vím, že to bychom někam musel vidět. Neměr si. Chod, no tu chod, a tu si, no a zastav, pozri se tam. Abo chod na něho, prostě si daj na něho automatiku. Já ho zastřel. Vidíš, on je tam. Já vidím, že. Čekej, Zekir, čekej. A tam zajedu. Hej, já mám prostě. Mě jsou prostě seka. Máme to. Dali jsme to za kill. Tak co teďka? Jsem dobré 129 damage. No je dobrý. Takže přemýšlíte, a co teďka? Dáme ještě jednu bitvu? Taky. Taky říkám, dáme ještě jednu bitvu? Co? No já jsem od toho písal. Jsem nemohl gejčko to. Tak, nevím, já nic jiné nemám. Tak počkej, tak nedáme zase teďka týmovej. Ne, to už bylo zbytočně. A v tomhle videu ještě ne? Tak, to je jedno. Dneska budou bitky. Tak, OK, ale škoda. Vyjde si zase toho headsera. Čekám. A já bych to prostě měl v pohodě, kdyby se měl takový vysoký ping. Prostě... Já je stihnu vystřelit, jak on je zase kilometr daleko. A ještě navíc je na hovno mapa. No a tak ten náboj těž hodí dost dlouho. Nebo to je hufnice. A ještě ani nejsem spawnutej. Ne, jo, už ano. Je, tak skoro jsem se spawnul. A vidíš, já ještě ne. Zase se mi to seklo, ale teďka se spawnul. A já jsem ve hře. A jsme vedle sebe. Tak kam jedeme? Chod na ten kopček. A sedím, asi. Tu napravo je hned. Já vidím to. Naľavo. Naľavo a sedím tam. By som si někde zakempil. Vidím to, tak počkej. Já to tu sporotněm teraz. No, že ma nezabiju, hej. Snad ne. A tak kávě jednotka tam jde. Já ji mám za kopcem, že já ti teďka pomoct nemůžu. Už po mě střílel, já jsem tím všetkým vyhol. Macha je tam, už. No dobré, no. Teďka to přelítlo ani nevím. Teď to přelítlo ani nevím potkat. Nemohl si jíst tak to debil, nemohl si jíst. Však já jsem vyjížděl nahoru, jak jsi říkal na tom kopec. Já ti jdu spektátovat. Mohl si tam i skôr. Bacha, zprava.
Si tě objel pěkně. No tak zase za někdo nechrání, no tak. No, protože tam nikdo není. No a tam by mohl opravdu někdo být. A ještě ti neubral tolik. Ach, je tam. Tak si nasyde. Prostě nikdo tu Ardina. No už tam jde, ty já šurka, bude ještě Jackson. Ten ho zničí, OK. Bacha, za tebou, za tebou, za tebou. Dva tam jsou. Dobrá, já. Bacha, jde sejme. Tak čas se má robiť, když prostě tu nikoho nemáme. To prostě už zničil to, to ty lidé robí. Je to ten 0-7, no tak je nevím. Já nevím, co tady teďka dělali, ty hoď. Vychcípa je po hnedka. Ne, tak máme na stopka. A co teraz? Já už mám na stopkách zase 28 minut, takže já nevím, jestli tam ještě něco, nebo jestli tady to video třeba bude trošku kratší. No tak, nevím. Máš jednotku? Co? Máš jednotku? Ne. A dvojku? Taky ne, akorát nejnižší co mám je ten VSP, trojka, a pak mám tady čtyřky. Tak nevím, že bychom začali těch Japonců, že by si koupil toho Japonce jednotku. Tak můžu klidně, tak počkej. Abo kolik máš těch volných expo? 312. Tak to by si mohl vyskoumat už rovno dvojku, aby jsme šli s dvojkami. OK. Šikanovat. Tak, tak já si koupím tu jedničku. Tak mám jedničku. Počkej. Jo, jasně. To Igo Hiro. No a zrovna, kde to je nejvíc. No, OK. No, tak je to R Otsu a je to, no, Igo Richo. Co to volá? Jo. Tak. Tak mám ho. Já jsem teraz dostal achievement, že jsem už vyskoumal 60 tanků. Dobře, ty tak. No, tak jsme tam to prohráli, to bylo jasný. Ty to máš tu nábojů, jo? Tak já to mám, Zekir. No dobré, tak počkej, já si to dám do full. Já počkej, já se ještě chci podívat na to dělo, protože tady mám možnost si koupit ještě to druhý dělo, ten typ 97, tak se na něj chci podívat. A to je asi stejný, co ty dělo? Co to jsem, co to jsem? Hej, já nemůžem prostě vyskoumat podvozek. What the fuck? Podvozek můžu, motor můžu. Takže mám podvozek, motor, a ještě bych chtěl to dělo. Aha, jo, už nemůžu. A mám motor, že je to dobré. Já prostě nemůžu vyskoumat podvozek za 115 volných expo, když mám 4500. Tak to je zajímavé. No. Tak dáme bitku tady s tím? No, on si to vybavím. Jasně, já se vám podívám, jak ten výzkum u těch... Ale ta... Ne, docela krátký ta pěska, že chce to 13 000 expu. Tady to chce 1000. Já nejdřív musím tady to otvěr. Já dneska, když budem hrát, tak už dostanem aj tu štvorku z těch Japonců. Tu si urobím. Můžeme potom po videu zahrať vodku. Zajde, když bychom natočili z toho Minecraftu. OK. Tak dáme ještě to tu bitku na video a potom si zahráme s týmito. Dobře. Tak mám dá připraven? Tak se připraven. No. Tak mám. Tak to spůj Zekir. Toho se dvojkou jsem nehrál pěkně dlouho.
No, parada, trojky aspoň, myslím, že to nejsou čtvorky. Nejsou až štěstí. Ale já nechápem, proč jsem nemohl vyskúmať podvazok, ty pásy. A je tu ještě asi nějaký bug. No. Tak VGčko vydalo nový patch. Ale fakt někdy, keď jsem to ještě hrál, kdy byla ještě ta beta, no tak ty vole. Někdy byly v hře 8 artin. Když jsi hrál na desiatkách, tak ty artiny byly maximálně osmičkové. O to bylo prostě hrozné. 8 artin, když na těba vystrojilo, tak... No, no myslím, to, že vě představit. Na 12 000 bytěk. No. Prostě to nebylo můj účet, ale... Mojho protřebnice. Tak, já jdu zase ještě tak za tebou, tak naviguj. Je to tu Japonci od té pečky, má dobré pancíry, takže se s tím dobře. Popravdě se na to docela těším, až ho budeme mít. No, tak to bude Yahoo. Tak já dneska urobím aspoň čtvorku a to už je něco dobré, a ta pečka, už to je potom dobré. Přesně. Tak kam jedeme? Jdeme na kopec? Ale tam je, jeden zač. O, bacha, je tam, je tam. No ale je tam. Ten nás prostřelí? Asi jo, co? Já nevím, jaký má tento pancír vůbec. No já taky netuším, ale... Prostřelí, já celkem dost. Já už mu dávám damage. Já jsem teďka dal dobrý zásah. Viděl jsi to? Ale jsem tady skoro mrtvý už. Taky, co vy, co vy, co vy? Ty vole, on má co za dělo. Čo? Dobré, on má prostřelit se stěnu. A dobrý, já jsem zničil ten vá. Já jsem zničil ten vá, takže je to dobré. On má zničil se stěnu, jako jinak v pohodě, hej. Jak jsem ho nemohl takhle trefit? Ty piko. Takže bacha, je to hačker. Je to hačker. Jasně, neboj se, já ho mám, já si jenom počkám, až vyjede. Ty vole, on prostě cestě nudá. Já jsem to viděl, já to vidím, jak jsem tady vedle tebe, já si jenom teďka čekám, až vyjede spoza stěny. Já mám nějakých 160 damage, takže... Tak já jsem teďka jaký ubral 160? Ten pancen 4A. To si nebo bylo 160, to byl ščítaný damage. Chod dopredu. Je tak, nemůžu, už tam jsou dva, ne? Tak ale tam máš dalších svojich dvoch. Jak se odra odrazit do běže? Chápeš to? Střela neprorazila, v pohodě prostě. Dvojkový tank, dvojku ne. Tak a buď za tebou, jeden za tebou, pohodě za tebou. Kde za mnou? Tam? No jasně. Tak tam, tam někde bude. Tam tak počkej, jak já se tady. Kam mám jít? Nevím. Tady je. A vidíš, tu je. Nic. Dobré. Je to ale jako... Řidič je mrtvej. No dobře, že od něj už se to mě to dvakrát odrazilo tady od toho. Tak... Nevím, chod... No aha, tam... chod... No, M2. To je 60. To je 60, jasně. Chod tu cestuličku, co je před tebou. Ale on ho dá tam. No, je mrtvý. No, to je 60, má celkom schopený pancír, takže to celkom cinka. No, ale já mám dva kill, já jsem spokojený za tuhle bitvu. Oh, M2 light. A já mám dva kill, já jsem spokojený tady za... Počkej, já si počkám, až vyjde spoza rohu. Vydrž? Vydrž? A moje. Cože? No, no prostě vysoký ping, jako já vystřelím a vystřelí to až po třech vteřinách. Mezi tím on už někde úplně v prčicích. Je, bo to dělo dlouho ať naboj. To je obůčikom ti. No právě. Počkej, jak ono to ještě možná není tak vyhraný, ale dobrý, tam to je artina. Já jsem tady za barákem, takže ta artina na mě nemá šanci trefit. Ten no vidíš to, N2 tam je, ta bude někde, ta bude po mně někde na kopce, ta N2 si myslím. Já se tady takhle počkám. No, já ta N2 není na kopci.
Tak kde by mohla být? Má naposledy spatřená Prvně při je cestě na obojivo. kopec. No, vidí na a nulke. Ty tam vidíš? Už není. No, veď. Už není. Vystřelit. A střechu jsem trefil. Takže mám 2 kily tady za tu bitku, tyjo, dobrý. Ale teda nechápu, jak se tam to mohla ta první odrazit. Zadní tankista 3. třídy, duelista a účinná palba. A jste dobrý? No. Že ty oba 2 kily byly na jeden zásah. Čo, já mám 241 damage, to skadělo. Asi jak jsme tam stříleli vedle sebe. No, asi, už mám 800 expo, tak bychom si měli vyzkoumat. Ale já si můžu vyzkoumat dělo. Já jsem získal 900 z toho. Kolik máš ty expo? 900 jsem získal a vyzkoumám si tady to jedno dělo. 5,7 mm. Akorát pozorám na to dělo, dělo, je lepší. Vyzkoumat věž. Koupit věž. Typ 91. No tak děla jsou úplně... Ty děla jsou úplně rovnaké. To je jedno, ale mohl jsem se díky tomu ještě vyzkoumat věž. A jaka čekám na typ 91. Těžký tank 3. úroveň a potřebuji na to 400 expu. Jedna bitka možná to mám. Já si tady také poskoumám. Já si to dělo nekupujem, bo jediné co je lepší, že má menší rozptyl o jedno. Takže to je zbytočné. To se ti může hodit. Tak, tady to. Rádíko, to si... To je docela drahý, ale tady to. Tyjo, 986 expuze, kýra mám těžký tank, svůj první těžký tank. Já bych si už mohl vyzkoumat, ale já si šetřím volné zkušenosti. Já jsem vyplácal asi 18 000 volných zkušeností. Já teďka jsem 85 a měl jsem něco kolem 300, takže... No to možná víc já ještě. Já jsem mám asi 20 000 volných expuze. To je málo. Nevím, tak máme nahráno 33 minut, tak konec nebo ještě dáme poslední bitku? Tak to je na tip. Mě to je jedno, řekni si. Tak já už to možná ukončilo se, ne? Dneska už to je druhý video. Nebo co jsi chtěl říct? No, můžeme ukončit. Tak jo. Tak jo, jak mi to teda bude ukončíme, děkuji vám za schvilky, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a určitě vám napište, jestli jste pro, že jsme se takhle vrhli i do Japonska. A ty už se těším na tu, na ten pětkový tank. No, to ještě potrvá. No, ale bude to dobrý. Tady tu trojku, to mě možná stačí jedna, dvě bitky, já mám trojkovej už. No, mně stačí tak jedno, dvě těž. Nejvíc na to potřebu expo, že když se mi bude hodně dařit, tak to možná získám za jednu už. No nic, a my to teda pro dnešek ukončíme a zase někdy ahoj. Čus.